Nazdar, vítejte zpátky u Condemned, Criminal Origins, kde jsme momentálně našli na konci minulé epizody pana Tibice, který doufám aspoň jednou z vás vyděsil k smrti jeho úžasnou, úžasnou lekačkou. Takhle, přesně takhle, jako byla ta scéna v té skřínce, by se měly dělat lekačky ve hrách, protože to je nečekaný. A má to efekt. Já tě viděl. Jo, takhle ono jako lidi často říkají, že v hororovkách jako lekačky jsou ta nejnižší forma hororu. A to jako ano, nejspíš jsou, ale to neznamená, že jsou... Jsem rád, že jsem si vzal tu lopatu. To neznamená, že jsou nutně špatný. Je možné je udělat dobře, protože že jo, od lekaček, ty jsou zažitý. To je taková tradice hororu. Každý něco očekává. Co tam kurva je za bordel? Takže když nějaký vývojář, nebo já nevím, nějaký režisér, vezme tohle očekávání, jo, a úplně ho nějak zkroutí a stane se něco, co nikdo nečeká, tak to je docela efektivní potom, no. Hele, rád bych lékárničku, protože tohle vypadá, že bude cesta žádného návratu. Ale jak myslíte? Nasrat? Zvysoká? To je pan Tibic! Teď byl ještě před pár vteřinama ve skřínce. Mohl bych dostat prosím tu blbou lékárničku někde? Prosím. Prosím. Mohl by se mě prosím nabít taser? Zdá se mi to, nebo jsme pod vodou? Jo no, my jsme pod vodou normálně, to je veselý no. Pojďte sem vysráči. Ne, to ne, další ne. Docela dost munice v tom bylo no, ale... To mi myslím momentálně nepomůže, já jsem prakticky mrtvej. Já nemám zdraví no. Ale hele. Aspoň víme, že tam je kulomet. No jsem mrtvej, no na to bych jako přišel sámi. Já vím, že občas jako nejsem takový zrovna ten nejvšímavější člověk na téhle planetě, ale na tohle bych přišel i sám. To chce sebrat ten kulomet. Tady je další, heleme se. Tak mě pusté, proč tady je neviditelná zeď? No. Dejte mě kulomet. A s dvouma kulometama by to možná i mohlo jít. No, tři náboje, no, to teda, to jako nevím. Ty umři. Ty mě dej tvůj kulomet. A musíme konzervovat munici, jo. To je dobrý tohle. S tím se dá pracovat. Quick save, pro jistotu. Asi ne v ten nejlepší možný moment, no, ale dobrá. Umři! Ještě někdo? Vypadá to tak. Sakra, kolik ještě? Ještě, že tam byly ty blbý samopaly. Jinak by to teda bylo jako hodně, hodně blbý. Furt ale jako absolutně netuším, co tyhle kryptické sekce jako znamenají. No, to jsem hledal. Tohle, kde to je? Tohle. O to jsem se tady snažil teďka. Posledních 10 vteřin. Provedeme tvrdý save, jen tak pro tu jistotu. Jenže na tohle potřebuju sekiru. Já jsem si nepřinesl dolů sekiru, že ne? Myslím, že ne. Tam jsem přišel. Heleme se. Aha. Ono tady je více do dveří. Nasrat. Zvysoka. Jdu si pro tebe, kamaráde.
Pojď sem. Pojď sem. Na mě si nepřijdeš, jo? Hezký pokus, ale máš to marný. Tak jo, hele. Myslím, že tu sekeru si chviličku nechám, protože to není vůbec špatná hračka. Je to poměrně nebezpečná hračka. Vteřinku? Tak, dobrý. OK. Tak jo, no, nikdo zjevně nechce, abych šel tam tudy. Tohle. Tohle mě dejte. Děkuju. Mnohem lepší. Oh. Já už jenom čekám tu vlnu těch nepřátel totiž. To je všechno jenom kvůli blbýmu železu? To je jako vážně, jo? To nemyslíte vážně, že ne? Protože kdybych si to všimnul, tak se ani neobtěžuju. Tady zase někdo dělal bordel. Tady někdo dělal teda solidní bordel. Záchody v hororových hrách, záchody a děti. Záchody, koupelny a děti. Záchody, koupelny a děti. Záchody. Tam to byly koupelny a teď přicházejí ty záchody. A ještě horší než záchody v hororovkách jsou zrcadla na záchodech. Proč tady je ještě jedna sada záchodů, prosím? Já se nebudu koukat do těch postranních budek. Skurvený záchody. Prosím, puste mě odsaď. No, to je paráda, no. Aha, já můžu hrát. Já se nemůžu hýbat. Já se nemůžu hýbat. Co se děje? Proboha, co se děje? S tebou tady mlátí přes celou místnost. Fuj, šváby. Aspoň to neubralo zdraví. Můžu někoho přetáhnout přes hlavu pohárem? Malcolm! OK. Zdravíčko, pane Van Horn. Jo, no, tak se tam mrknem, no. Paráda. Osmá kapitola hotová. Teď přijde na řadu ten sad, co? Z toho si pamatuju malinký ústřižky, nebo takhle, pamatuju si, o co tam šlo, nepamatuju si žádný jo, je to sad. Nepamatuju si žádný detaily. Ale vím, že to byl jeden z těch nepříjemnějších levelů ve hře. So why are you in on this? I have a sense of responsibility. I needed to help. Help? You mean with my investigation? Yes, among other things. There was a time I thought I was the best investigator the bureau ever had. Tak to se o sobě asi částečně myslí každý, že jo? What do you mean? I saw my file. Apparently I'm some sort of circus freak to them. That may not be helpful. I wonder how much they know of what is happening. I would stay away from the bureau as long as I could. Tak hele, jako o to jsem se teďka pokoušel celou hru, hele. Pane Van Horn. Their deaths were unfortunate, but maybe it's best this way. Best? You seem to know a lot more about what's happening than you're letting on. Není to snad úplně jasný, že ví něco víc? Není to očividný? Stay on your toes. I'll drop you off at the house and head over to the barn. I'll meet up with you later.
A nejsme tady sami. Jak jinak? Jo no. Tohle byly asi takový dvě největší části, co jsem si z té hry ještě pamatoval. To s tou skřínkou a tenhle level. Nepamatuju si, co v něm bylo, nepamatuju si, co se v něm dělalo. Ale vím, že nebyl příjemný. Myslím, že jsme tady museli... Co fotím? Myslím, že jsme tady museli stopovat nějakou stopu, nějak... Jo, jasně. Nějakého kryptického nesmyslu. Textu. Psaní. Ale víc už víceméně nevím. Trudeval... Jo, jasně. Jo, ale už prostě jenom design jenom téhle lokace. To je ono, co jsem říkal, no. Kryptický sračky. Už jenom design téhle lokace. Prostě nahání husí kůži. To jsou čísla. Tohle je... cosi. To je ještě horší než můj rukopis v reále. Ale jako takhle. Já jsem rád, že tady ten level je. Děsí mě k smrti, jo, ale ta hra aspoň není potom stereotypní. Protože tohle se víceméně hraje potom jako úplně jiná hra, že jo. Najednou člověk nehledá zbraně, ale následuje nějaký kryptický stopy, nějaký kryptický sračky, jak já rád říkám. Mezitím, co něco nad náma očividně chodí, v druhém podlaží. Očividně tady nejsme sami, že jo? A to je horší, to je to nejhorší, jo? To, že tady nejsem sám, nebo takhle. To, že tady jsem jenom já a jedna další potvora je horší, než kdybych tady bylo víc. Protože to potom... Já nemám taser. Já to nemůžu zandat. Tak možná jich je tady přece jenom víc. Tak už jsem si to úplně nepamatoval správně. Bych přísahal, že tady byl jenom jeden šmejt. Tak ne no, tak melu hovadiny, nevšímejte si mě. Jo, ale přece jenom. I tak není tady prostě těch potvor tolik jako v normálních levelech. Zrcadla. Já se do něj nebudu dívat. Nebo jo? To je dost děsivý, no. Ale ne z toho hororového důvodu, ale z toho, jak... Ty sračko, jak nízký rozlišení to má ten odraz. Já vás slyším! Já vás nechci slyšet. Sráči, blbej. See yourself to be. Ono, i když to je napsaný normálně, jo, tak to není o nic méně kryptický, abych pravdu řekl. Kde to navazuje? Tady to jako končí, jo? OK. Já tě slyším. Ty kurvo blbá, víš, jak jsem se tě lek? Já to tady potřebuji vyfotit, nech mě to vyfotit. Já to potřebuji poslat tady Róze. Na analýzu. Jo no, jako Rózo nepovídej, hele. Jsem měl asi vyfotit i tu, co byla nahoře v té troubě, co? Dej to sem. Tahle je hezčí. Nemůžu uvěřit, že jsem právě řekl, že jedna trubka je hezčí než ta druhá. I přesto, že je slabší. To je ta nejlepší věc, co jsem viděl v mém životě. Děkuju. Už mě zase ale dosluhuje hlas. Jsem ještě pořád tak trošičku malinko po nemoci, takže asi tady to namáhavý, zdlouhavý mluvení pro mě není nejlepší, no ale tyjo, tak jako ty videohry se sami hrát nebudou, že jo.
Ven samozřejmě nemůžu. Organický důkaz. Důkaz. To je čeština. Nejhorší je, že v tomhle režimu toho ultrafialového jakýhosi světla nemůžu používat baterku. To mě... Nápis? Ne. Dobrota. To mě jako vážně neutěšuje. Tenhle je tak kurevsky děsivej. Já jsem se na ní vůbec netěšil. Když, já nevím no, nadšení je takový zvláštní u hororových her. Protože člověk ví, že mu z toho bude nepříjemně, že jo? Ale i tak ho to prostě baví, že jo? Takže když říkám, že jsem, já si musím vzít to kladivo. Když mám samopal, tak si musím vzít to kladivo, protože bude někde potřeba. Což mě šíleně nedělá radost, no. Ale to je takový zajímavý aspekt, no, protože člověk říká, že se na to netěší, že jo? Když to ve skutečnosti není pravda. On se na to těší, jenom ví, že se bude bát. Ale jak my všichni dobře víme, tak bát se je zábava. Tam jsme byli, to je ta kuchyně. Jak rád bych si nechal ten samopal. Jak rád bych si já nechal ten blbej samopal, lidi. Já se nechci dívat ven, proč se dívám ven? Z toho nemůže vzejít nic dobrýho. To jsme vyfotili. Ten důkaz jsme už vyfotili. Myslím. Nejhorší na tom je, že ani ty světla blbý nejdou, jo? A teď jako co? Tady důkazy nejsou. Týhle místnosti? Nevypadá to tak, OK? Tohle je nepříjemně malá místnost. Tohle je nepříjemně hlučná místnost. Já vím, že můj komentář tady v té části asi jako úplně nezáří, jo? Ale... tohle je jedna z těch děsivějších částí té hry, tak jsem tak trošku jako... snažím se jako... i poslouchat, co se děje kolem mě. Mezi svýma vlastníma slovama. Ty polootevřený dveře. Ty mi také jako jistotu nedodávají. Abych byl úplně 100% upřímný. Dětská místnost. Dětský pokojík. Kurva. Děti ne. V těchto hrách děti prosím ne. Co jsem komu udělal? Já jsem vždycky byl takový hodný klučina, papal jsem svou zeleninu, občas. Já jsem věděl proč, ale nechávám to kladivo. No paráda, dětský hračky. Tam se mrkneme za momentík. Úzký koridory, dětský hračky, opuštěný domy, potvory, nemám střelnou zbraň. To je tak šíleně v hajzlu tohle. Máme ale další stopu. Já se tady zavřu, jo? Já nechci, aby nic šlo za mě. Tomiku, ty jsi takový skurvený zbabělec, to ani není možný. To ani není možný. Aha. Čisto. Takže já předpokládám, je to takový můj jenom jako odhad, jo, ale předpokládám, že poslední část bude tam nahoře. Protože myslím, že jinak jsme zbytek už úplně prošli. Tyjo, kde byly ty schody? Tady, že jo, tady nalevo někde. Tady. Jop, a kryptický nesmysly sem vedou. To je pěkný, no.
Já jsem myslel, že to byla krabička munice, a pak jsem si uvědomil, že munice v téhle hře není. Že tady se na tohle nehraje. Na takový zažitý standardy. Já jsem se tak kurevsky lek! To je ten bastard, kterýho jsme viděli už několikrát. Jak to funguje? Tak ničemu. On to s tím sice jako umí, jo, ale myslím, že na tohle já nejsem vycvičený. Já myslím, že zůstanu u svýho kladívka. No jo, jenže počkat. Já vím přesně, kde jsme teďka. Nebo ne? Jo. Já vím, kde jsme, no, jenže... Já jsem nenašel tu další část. Já taky potřebuji to páčit. Takhle, já mám podezření, jo. Protože dole byla lednice, na kterou já potřebuju... To je zajímavý. Na kterou já potřebuju páčidlo k jejímu otevření, který já nemám. Který jsem zatím nenašel. A předpokládám, že kdybych ho měl a otevřel bych tu lednici, tak v ní najdu právě ty poslední slova. Jenže teď si právě nejsem úplně jistý, jakou stopu bych měl ani sledovat, jako jo. Mám 3 ze 4 a začínám se v tom docela ztrácet, abych pravdu řekl. Tahle skurvená místnost může jít do prdele. Tam je něco. Tohle vede sem. Tak zkus mi jít ještě jednou po týhle, no. Nebo po tý horní? Po tý horní jsme ještě nešli, že jo? Jo, já potřebuji páčidlo, to je to. Ohniskový poker. To je tak těžký napsat pohrabáč. Jako doopravdy ale. To možná budu muset utípnout. Najít to páčidlo. A pak začít zase nahrávat, protože netuším, kde je. A nechci jenom, abyste tady sledovali, jak se tady dívám na písmenka na zemi půl hodiny. To by asi nebyl úplně nejkvalitnější let's playerský obsah tady. Pro můj YouTube kanál. Jo no, já myslím, že najdu tu páčidlo a ozvu se. Dejte mě momentík. Hele, našel jsem tu čtvrtou stopu. Tohle byla ta místnost, potom se skoku z té půdy. Tady ještě vedl ten text k téhle lavici a je to v ní. Takže máme 4 ze 4. Čili čekám, že teďka se stane něco dalšího. Něco, co mě zase vyděsí k smrti. Hoď to do Google, Rozo. Temná cesta ke spravedlnosti je za tou... Počkat. Je za tou, v které vidíme sami sebe. Zrcadlo. To bude to zrcadlo dole, ne? To je nepříjemný. A furt nemám to páčidlo. Ale dole v tom sklepě... Bylo to zrcadlo, tak mě napadá... Jestli tou cestou není právě jako to, jo? A mám takový pocit, že jsem zjistil, že se ty potvory spojují jenom dole. Jenom tady dole v tom sklepě. Po hráči lezou potvory, protože několik jsem jich tady odělal. Jednu jsem udělal samopalem. Asi 2 jsem zabil taserem a jednu jsem tím samopalem umlátil. Ale nahoře se mě to nestalo ani jednou. Jo no, Tomík je prostě genius. Přísám, že tohle jsem si nepamatoval, že tohle mě napadlo. Prohledej tajnou místnost pro záchytné body.
Tyjo, měl to tady ale pěkně vybavený grázel jeden. Jaký za... Záchytný body, helme se. A? Co hledáme? Co fotíme? Jo, tohle! Ty, já to ani nepřečtu, já ani sám... Nejsem to já na té fotce. Jo, to je moje složka. To je dobrý, no. To je dobrý, no. O, já si to nemůžu vzít. Some of these are circled in red with a big exclamation point beside them. Looks kind of like our serial killer X has been following your life and career. Ta textura je podezřele jako veliká, má vysoké rozlišení. Třeba oproti tomu telefonu, ta textura té složky. Jo, no to asi hele jítné, to zjišťujeme pořád. Tak už nebudeme asi sami ani nahoře. Kéž bych si mohl vzít tu brokovnici. Jestli v tom blbým trezoru bude jenom zatracený achievement, jo, tak já s tou hrou končím normálně, já ji smažu, odinstaluju a ty jo, konec si někde vygooglete. To vůbec nevypadá zlověstně, tohlensto. Krev, kde krev nebyla. Rozbitý okno, kde rozbitý okno nebylo. Kamaráde, kde seš? OK, to za to 100% stálo. OK. Hele, kamaráde, kde pak seš? Do prdele! Hele, jako nepřijde vám? Co vím, kde je sekera? Nepřijde vám, že to trošku přeháníte? Vždyť by přes ten blbej klavír mohl prostě přelíst, jít ne! Proč se ty dveře zavřely? Kde já teďka se beru blbou... Aha! Heleme se! Tak kde jste vy, bastardi? Jen utíkej ty! Jsem poměrně překvapený, že ho ten jeden brok teda nedostal, abych byl totálně upřímnej. Ty už sobě jeden máš, že jo? Tebe mi mělo dostat víceméně cokoliv. Ale radši se ujistíme. Ty máš páčidlo, hele, to jsem potřeboval tak... před půl hodinou. Tak, to by byla brokovnice. Už jsem se lek, že jsem ten samopálek ztratil. Žádný z vás hajzlů neměl sekeru, že ne? Ne, vy jste měli páčidla, trubky a takový nesmysly, co já vůbec nepotřebuju. Za momentík se ti budu věnovat, kamaráde. A co takhle tu sekeru, kdyby někdo z vás měl? To není sekera. To mě nepomůže. Já nechci plejtovat munici! Mně to bude stát život ještě! To moje neplejtování munice. Naštěstí lékárničky ještě máme na zbyt. Už jich není moc, ale... přece jenom. Vy se nedáte pokoj, že ne? Tak kde seš, kamaráde? Doufám, že máš aspoň tu blbou sekiru. Fakt jako nenápadnej, hele. Fakt jako nenápadnej. To furt není sekira. To mě k ničemu. Ty vaše blbý kladiva. Jestli vás tady je nekonečno a já musím tu sekiru někde najít, mezi tím, co vy se tady budete respawnovat, tak se asi zastřelím. Já nechci plejtvat tu munici. Jej, vážně nechci plejtvat.
Tady je jenom problém v tom, no, že když člověk mlátí těma střelnýma zbraněma, tak se rozbíjejí fakticky hodně rychle. Vůbec nic nevydržej. Já jsem ho viděl venku v tom okně. Je před oknem. Jak to, že žiješ? Lopata, no... Když já lopatu nepotřebuju. Taky mě poměrně rychle začíná docházet ta munice teda. A myslím, že mě zase něco teda uniká asi. Protože jaksi sekera nikde. Potřebujeme sekeru, že jo? Jo? Fakt, že jo? Tady, no. Požární sekera. No konečně! Vidíš, že to jde, kamaráde. Já už jsem si fakt začínal myslet, že jsem to někde bugnul, nebo že hledám špatně. Že nemám dělat, co si myslím, že mám dělat. Ale co nahoře, když tam už jsem několikrát byl? Tam pro mě nic zajímavého už není, myslím. Jsem myslel, že jsem viděl stín. Tebe jsem ještě neviděl, hele, ty seš... to vypadá... Jsi skládankář nebo ne? To vypadá jako hezky nechutně. To je skládankář. To je skládankář. Toho tady ten bastard... Takový ten s těma dvouma paličkama, s těma dvouma železnýma tyčema... Přinutil, aby se zabil? Hele, Rozo, to je náš vrchní podezřelý, ale víš, tohle. Jenom nevím, co přesně na něm hledáme. Nebo kolem něj, spíš. Jo, takhle, jasně. Co to je zač? On mu ufiknul prst, ne? Já popravdě nevím. Já na to pořádně nevidím. Jo. Christ, it looks like serial killer X got to him. Tak je po něm, no. Tortured him, drove him to suicide, just like Anderson did to his victims. Tyjo. OK. To je takový zajímavý, že celou hru. Celou hru ho pronásledujeme a najednou prostě ho najdeme jen tak mrtvýho. Talk to Rosa. We're this close to getting the guy. I don't know what poor innocent schmuck you're chasing, but stop it now. Come into the bureau. Give me a call and we'll talk. There are things we need to discuss. Jo, no, hele, myslím, kamaráde, že tak jednoduchý to asi nebude, ale. Víš co, no, to je tak trošku komplikovanější. Já vím, Rozo, já vím. Carl. Jo, není to on. Já v tom mám takový zmatek. Ale já jsem si to říkal, že to nebyl on, protože on měl jiný model. Ale pak mě to zmátlo, protože měl tu podobnou oranžovou kombinézu. Já jsem si myslel, že tenhle chlápek byl nabodnutý na ten pohrabáč. Jo, my si budeme hrát na něj. Jasně, my budeme dělat, že jsme mrtví. Hele, Tomasi, jít ne, ty seš chytrý chlapík. Až na to, že bylo otočený úplně jinak, no ale dobře. Ten odraz v té televizi. To je pěkný. Otoč se a flákni ho tím pohrabáčem přes držku. To má brokovnici? Hele, měli bychom začít jednat. To je ono, jo, měl brokovnici. Pojď sem. Člověče, já netuším, co se snažíš udělat, ale to je cokoliv, tak to je teda pořádně ujetý. Tento boj nevyhraješ, no jo, no.
To možná ne, ale já doufám, že ho nevyhraješ ani ty. Umíš na rozdíl ode mě ale teda docela solidně sprintovat, kamaráde. Já se potřebuji oddychnout. Je nám takový zklamání. Ta stamina se ale dobí teda šíleně pomalu. Já bych ho potřeboval někde uvěznit, protože já ho v životě nedoběhnu. Taser mám? Ne. Nelíbí se mi ale, jak to je černobílý. To je takový znepokojující. Zavřít všechny dveře. Ať nás nemůže dostat nějakým překvapením. Říkám zavřít, neotevřít. Říkám zavřít! To je tak těžký zavřít blbý dveře, děkuju. Já jsem ale skoro mrtvej zase, no. Mě dal teda solidní nakladačku. Počkat. To je ono. Ještě, že jsem se sem podíval, co? Já myslím, že jsem se ale nemohl vzít tu jeho brokovnici. Protože on ji sice zahodil, ale pak jsem se po ní chvilku díval na zemi a neviděl jsem ji. Sakra, už utíká. Dej mi chviličku. Aha, já jsem jenom slepej. Já jsem jenom slepej. Brokovnice tady rozhodně byla. Aha, ty dveře jsou vylomený, no. Ty asi nezavřu. Jenom se musím trefit, mám 5 broků, ani jeden nesmím promrhat. Tref se, Tomíku. Ne, že to zvořeš. Teď si to vážně nesmíš dovolit. Pane sériovi vrahu X, kde jste? Ta hudba je taky poměrně znepokojující. Tomu říkám nepromrhaná munice, hele. Ty grázle! Co to kurva děláš? Tak to teda ne, kamaráde. Co to jako mělo znamenat? Už jsem ho skoro měl! On ho zná. On vypadal jakože ví víc, než říká. On na to vypadal. On na to vypadal, hajzl jeden. Malcolm, ty špíno. To je pěkný, no. To je pěkný. Takový zvraty. Huh, ale jsem každopádně hodně rád, že mám tuhle misi za sebou, tenhle level, tuhle kapitolu. To bylo tíživý, nepříjemný a stresuplný. Hele, každopádně, doufám, že aspoň vám se to líbilo. A budu se teda těšit příště u další epizody. Mějte se do té doby všichni moc hezky. Čau, čau.